Ale takhle hezky k sobě jako spíš dolů. Aha, já to dělám takhle. Takhle, no, tak to děláš dobře. Je to tak správně, to je v jo? pořádku. Nemusím to dělat ze spoda. Ne, dobře to děláš. Děláš to výborně. No najednou. Výborně, tak. Já to dělám poprvé v životě. A chtělo by to detail, jak to dělá krásně. Ne, prosím tě. A už má asi 20 očí. 20 prvních řetízkových ok v životě. Ne, já jsem to určitě ten už řetízek dělala, ale já už Tak jsem vidíš, jako no. dítě, ale to už se nepamatuju. Jo. No, tak v tu chvíli nenapínej ten ukazováček. Mám ho. Ale proč se mi to pořád povoluje? Jako v té ruce levý? Jo. Já teď jsem úplně se netrefila u těch nití. No, víš co, já mám vlastně Tak to děláš tu jinak, přes ten viď? ukazováček ještě je... No, to je nějak překřížený, to ne. To je jedna. Nevím ani, jaká to všechno. Je to nějaká oranžová. Musí se asi rychle, aby to úplně nezasychalo. Aha, no to už asi je zaschlý. Nevím, ještě bych chtěla. Tohle to se mi k tomu nelíbí. Zkusíme tohle. Ano, fialová zelená, jak jinak. No, nevím, já jsem k tomu došla. Jo, to nechci otvírat, tady mám dírku. Takhle kápnu. Takhle nějak. Možná, že kápnu ještě víc. No počkej, neotvírej to. Je, jsem blbá, vidíš to? Ježiš, a ty to natáčíš, víš, jak jsem blbá. Takhle. Děláme to. Ty ještě můžeš víc, ne? A nechceš. Tak, pozor. Vlasy pryč. No to nehoří? Hoří. No nevím, jestli hoří, ale začalo se to měnit nějak. Jo, pracuje to. Zuzko, natáčíš to? Jo. To je krásný. Ale tady na té druhé straně nevím, jestli se ti to prohořilo. Tak ještě Nemusí jednou. asi, víš. Tak ještě, nechceš? To není hezký zrovna. No, tam to se ti teda... A dá se to sundat a znovu udělat? Já si myslím, že na to můžu kápnout ještě znovu něco. A možná, že to už ani nemusím polejvat tím lihem, můžu tam nechat jenom ty puntíky. A zkoušela jsi to někdy v obráceně, dát tam nejdřív líh a pak Já barvy? jsem to vůbec jinak neskoušela, to byly ty první dva, který jsem... A ty jsi udělala měla. moc hezky zrovna. Ty se zrovna docela povedly, no. Tohle zrovna ne. Podle mě ti tady to nevyhořelo na téhle straně. Ono tam možná nebyl ani ten líh teda. Zkusíme ještě. Možná si moc šetřila lihem. Ne. A nebo víš co, taky jako, jestli to ten vítr už neusušil. Tak já nevím, tak to nevadí, zkusíme ještě. Je to pravda, že když jsme venku, že tady to možná rychle schne, no. Zase nechci úplně moc toho lihu, aby se to... No, tak tohle bude nějaký nepovedený dílo. Už barvě to ztrácí, už se to tak jako mění na ty. Je taky depresivní. Už. Je. A všechny barvy jsou pryč. To je zajímavé. A není to tím, že jsme to umyli tím jarem pod tím? Teda tím. To by nemělo. Ještě nahoří ti to Ale šle. já vemu papírovou výtěrku a můžu stav. Nechala takhle nedače. Tak to ne? To nemůžeš, musíš Já to to přepálit. zkusím, nevím. Když to asi utřeš. Jo. Hoří to? Hoří, a to vidíš, jak se hejbe. Totiž tady není ten plamen vidět, no. Doma jsem ho viděla samozřejmě. Jo, voní to. Ještě? Ještě pořád.
To už je hezčí. Ale je pravda, že těch barev tam nemáš tolik jako tam na těch. Jakože, a dáváš tam jako stejný poměr barev, myslíš? Ne, to, tak jak mě Napadne. napadne, tak tady přidám ještě, no. Tak jestli to není tím, že je vypouklý ten plech, tak zkusím ještě přidat. Možná už bys tam ten alkohol dávat nemusel, když ho máš vlastně v té barvě, že jo? A já nechám asi jenom takhle Že, zaschnout. že jo, že to nebudeš zapalovat, no, protože takhle to vypadá fakt líp. No, takhle to hezčí teda. A nechám to jenom uschnout. No, nechybí tomu něco. No, tak ještě tam můžeš něco přidat, jako barvičku. Jak pyromanka. Jo, jde to. To je takový kouzlo, viď? Hele, teď je to dobrý, teď je to lepší. Jako jak jsi tam nedala ten alkohol a jenom jsi to zapálila. Dobrý den! Dobrý den. Nazdar. Vždycky, když to zapálíš, tak to zničí trošku. No, se mi to tady to. A proč se to teda jako zapaluje? Aby Nevím, to ono to vydrželo? jako vytvářelo právě Pak ještě ten se voněn, měnily ty- ale myslím si, že asi není dobrý, jak to do toho fouká. Že je tady právě, na tom no. vzduchu, že jsme... No, tak si to pojďte některá zkusit. Zuzanko. Hele, sluníčko. Se zdá, že to není zaostření, ale ty tam máš asi dioptrie, viď? To nemá to vliv. Počkej, nemůžu. Můžeš, no. A musíš celkem rychle, než on Ježiš, honem. vyprchá. Ježiš. Je, To nebrz přijde rozmazaný. Říkej, já ti budu otvírat. Tak co tuhle tu? Házej to tam. Honem. Ty jo, to je. To jsem ještě nepoužila někde. Já taky ne. Chci, že nějaká taková No, tahle tu. tahle třeba. No, už bych to možná Nechala, s tím viď? pohnula, jako aby se to trošku někam rozlilo. Zavři to. To se s tím malinko pohnu. Je. Tak, no a zkus to teďko teda. Je to hezký, no. Tak, už bych, ať se to moc nesle. A Tak. teď to, zkus to škrtnout, no. Že bych to ani neškrtala Jsi to možná. neškrtala. Že to zkusíš ještě jednou. Dobrý. Ale jo, to by se tam něco vytváří. Hezký. Takový vesmír. Díra. To je No. Asi černá díra. A nevadí to, že taky tady prázdný taky? Tak to je propoj. Nevadí. A navíc, no, tak si to zkus na to bílý. Ukaž mi to, Janí. Krásný. No, to je takový vesmír. Hele, to je i takhle na výšku hezký. Jo. Člověče. Tak dobře, tak pojď ty. A pak jsem to stírala. Jo, to je taková ta světle zelená. Jo, asi, viď? světlonce Světle zelená. zelená. Tohle jako žlutá, Ano. oranžová. Ještě mě nenatáče, vůbec nevím, jaký mám dát barvy. Co mi do To je toho? právě zajímavé. To mi nekecej. Hele, tak dneska nikam nepojedeme autem, že jo? Ne. Můžeme si dát aperitiv. Welcome drink. Drink. Welcome drink. Welcome drink. On už je poledne, jo? Ale nám to nevá. No pojď se podívat, to je paráda. Pokud chce to asi víc alkoholu. Co? Krásný.
To je Dala jsi tam nádherný. hodně toho alkoholu? Dala Nebo? jsem mu tam trošku víc než Jo. vy asi. Tak je to možná lepší, no. Hezký. Ještě to hoří, nebo už ne? Já nevím. Ty jo. Ale ty kraje mě vadí, že tam je zase prázdno. To mě Tak nevadí. si tam jenom kápnu Tam barvu musíš, ještě. no, tak tam kápni. Můžu jenom zkusit takhle na tom papíru, jak to vypadá. Ne, nedělej s tím už. Ne, nejde, ne, to ne. přišlo. Máš takový to, co mám já teď, ještě když sedím v té vrátnici, tak prostě se tak jako celá. No ale mě už to právě narostlo tohleto, víš? To jsem nikdy, já jsem dělal takhle Ale nahoře. pořád ti to dělá takovýhle. No dobře, tak pořád Tak, pořád jsi úžasná. začínáme. Ano. Žádný Máš páry. rozmysl? Nemám. Aby si tam nenalila Je, ten počkej, aperol. Aby si tam necákla ten líh. Pozor, umělec začíná tvořit. A dáme ťup, ťup, ťup. Tak. A uděláme ťup, ťup, ťup. Taky můžeš jo, ty budeš dělat vlastně, že budeš pracovat s brčkem až pejlí? Já nevím, neruš. Jsem tě neruš. Stranu stínu. Nějak? Jo. No, obávám se, aby ti nezasychal už ten Ježiš, no jo, vlastně zapomínám. No to je zajímavá technika. No jo. Tak a teď to zapálíš? Tam. Mám to málo barvy a to doděláme. Oni se rozlejou Oni tím se- lihem. Dobrý, jdi pryč, ať si nespálíš ruku. Když pracuje. Ještě se kouří. Čármaj. Chceš brčko? Jo, počkej. Jo, ty máš tam. No, jsme to nejde zabrčkem. Si ty kapky. No, takhle silou určitě Ne. jsem je nedělala teda. Hm? Chci se podívat na bílý. To vypadá. No to je zajímavý, to není špatný. Chceš tam ještě něco? Tady ten roh je špatný. Pokračuj. Špatný. Co to je za barva tohleto? Ne, tohle. Hoří to? Ne, to se mi nelíbí. Proč ne? To není tak špatný. Jak tak špatný? Je to špatný? Mně se to docela líbí. No docela, já jsem to úplně bylo. To má možná dokonce to, co to má mít. Máš to nějaký černý. Podívej se s tou kamerou.